Jisku, kde dáme hladinu vody, kde napustíme hladinu vody? Pořádně, ať je to vidět. Stačí tady třeba, ale ať je to silnější, ať to děcka ví. Zbyňku, máme tady tu lisku, kterou tady udělala Mariana. Myslíš si, že ta voda, když tam ponoříme ten kamínek, že stoupne nebo klesne? Stoupne. Tak nám to třeba dokážete ta Lucka, pocen. Tak, opatrně, nerozkuš to, ponoř ten kámen do toho odměrného vážu. Tak, můžeš ho tam spustit na to. Takže vidíte, že nám to stouplo, udělej rozdíl těch hladin, kam ta hladina vystoupá. Tak, takže všichni vidíte ten rozdíl pomocí těch rysek. A když já zase znova ten kámen vytáhnu, tak se podívejte, že ta voda klesne zpátky. Takže o to, a když vytáhnu ten kamínek, o ten objem tady toho kamínku, co je, vlastně nám to kleslo a to je ten rozdíl. Takže od nějakých 40 ml nám to narostlo ten objem, jo?